Tak já musím říct, že to utkání pro nás nebylo vůbec jednoduché, protože samozřejmě víme, že Mužstvo Písku hraje o bytí a nebytí v extralize a samozřejmě máme informace, že to mužstvo bojuje a snaží se hrát takový zarputilý hokej a samozřejmě jsme se na to připravovali, ale věděli jsme, že prostě to nebude jednoduché, takže jsme rádi, že jsme to utkání zvládli. Tak do utkání jsme nestoupili moc dobře, jako soupeře jsme podcenili a zase jsme přistoupili k té hře, no a bylo to na hru dolů, no. Povedlo se ti vstřelit dva góly, a jak bys je nějak popsal? Tak první gól tam byla skrumáž před bránou, odrazil se toho golman, tam neutěsnil lutičky, tak jsem to tam zkusil a propadlo to tam. Ten druhý gól, no tam Dominik Lakatoš vyhrál buly dopředu krásně a tam už byla prázdná brána, no. To už jsem trefil snad. Tento dnešní utkání bylo pro vás dneska poslední domácí před koncem té první části. Dá se už ta nějak hodnotit? Tak já musím říct, že bych řekl, že ta první část, kterou jsme si dali před sezónou, je postup do té čtyřky, se nám povedlo splnit. Nebylo to vůbec jednoduché, skládali jsme mužstvo, připravovali jsme ho těsně před začátkem sezóny. Nás opustili klíčoví hráči, nevěděli jsme, jak to bude vypadat, ale musím říct, že nás to všechny, včetně trenérů a kluků, semklo a šli jsme zápas od zápasu a nakonec vlastně můžu být spokojený, že ty zápasy jsme hráli výborně. Jako bylo to vydařený, jako docela ze začátku jsme se rozehrávali, pak jsme tam měli nějakou sérii, která nás jako držela nad vodou, že jsme hráli dobře, no. Teď poslední zápas zítra, no, skončila ta základní část. Tak chtěli bychom se udržet v těch horních příčkách tabulky, aby jsme začínali doma, no. To je výhoda, že jo. Hrát spolu stejně, no, aby se nám dařilo a to. Jsme si to vyzkoušeli minulý rok, že je potřeba prostě pracovat teď opravdu na kondici, zaměřit se na různé herní věci a načasovat tu formu na to playoff.